Takže krásný den, vítáme vás u nového vlogu, jedeme směr chalupa, jak jsem zmiňovala v posledním vlogu. Minulý vlog byl docela zajímavý, protože jste se tam dozvěděli moje zkušenosti s trenérkou, jak jsem dopadla šíleně. No a my vyrážíme, ještě jdu vrátit do Alberta kraťasy. Já jsem si tam koupila takový ty kraťasy, jak se jim říká, cyklokraťasy na fitness, ale je to takový pevný, tlustý materiál. Já mám od Lelosy, tady tyhle ty jsou kratší, ty Chibo jsou hodně dlouhý až nad kolena, to se mi úplně nelíbilo, protože mám krátké nohy, že jo, přece jenom, takže to jdu vrátit, doufám, že to půjde bez problému. Stály 400, Lelosky teda jsou jednou tak drahý, ale zase tam mám jistotu, že mi to bude sedět, že jsou pohodlný, je ten materiál prostě tenkej, no. Takže to ještě teďka po cestě jdem vyřídit, nebo já jdu vyřídit a vyrážíme na cestu a pak už se přihlásím asi až z chalupy. Takže zatím pa. Ahojte, takže už jsme dorazili na chalupu, už tady sedím v přístřešku a dali jsme si kávičku. Já jsem tady vytvářela tohodle jednorožce Elišce, protože sice je to od 6 let, ale toto ona by v životě nedala dohromady, protože na to musí mít člověk fakt hodně velkou trpělivost. A já toho mám plný zuby, ještě tam chybí taková pelerinka přesto. A mám dost, jo. Ale je to hezký, jako. Taková hezká srandička, ale náročný. No, jinak se chystáme na procházku do lesa, takže tak, potom Véča. A zrovna jsem se teď dívala na Káju, ona má i YouTube, točí vlogy právě o všem možným, ale řeší právě poruchy příjmu potravy, takový jako její hlavní, řekla bych, téma. A podporuje tak spoustu žen. A zrovna dávala na stories, že byla na bazéně dneska a že prostě byla v plavkách a že nikdo fakt jako nic neřeší. A teďka taky jsem s kámoškou řešila tohleto téma, zase prostě hubnutí. Jako my ženský jsme fakt blázni. Jako co se týče tady tohohle té postavy, já vím, že některý to vůbec neřeší. Ale já soucítím, já si pamatuju na okamžik, kdy jsem, já nevím, kolik mi mohlo být, třeba 12, 15, když jsem si v duchu řekla, že chápu holky, které spadnou do nějaké bulimie nebo anorexie nebo něčeho takového, protože jsem taky v té době prostě řešila, že třeba neobleču nějaký rifle, který by se mně líbily, prostě mi třeba neseděl střih. Do toho, když vás třeba doma nepodpoří rodiče, mamka nebo tak, vždycky jsem byla taková ta nesportovní doma, jo, oproti bráchovi třeba. A teďka si to právě v rámci terapii i zpracovávám s tou mojí terapeutkou a fakt jako člověk si uvědomuje, co z dětství má za spoustu takových různých bloků a seků, co se týče cvičení, co se týče stravy, co se týče prostě vůbec postavy, sebelásky, co už ve vás vlastně vytváří a ví rodiče. Jako to je mazec. Nevím, jak to vnímáte vy, ale opravdu to má obrovský vliv a já když teďka s tou terapeutkou jako to procházím a ona mi pomáhá to jakoby čistit, odblokovávat a tak dále, tak si ho fakt člověk vzpomene na tolik jako různých situací. Třeba já nevím, už jenom to, že jsem byla malá a mamka mi řekla, že mám jako hezkou buchetku, jo, prostě, že jako ne tlustá, ale prostě, že ona ducaná, nebo co tam ještě bylo, to oblíkání hodně, když jsme nakupovali oblečení, ty rifle a tak, že prostě vždycky jsem měla pocit, že mamka jako se mnou je nespokojená a že s mou postavou je nespokojená. Jo, ale vždycky je to vlastně i odraz toho člověka, který s váma je jakoby nespokojený v uvozovkách. A pokud vám to někdy někdo takhle dává najevo, ať už je to muž nebo žena, tak je to jeho problém, ne váš. No, ale chápu to, jak je to těžké si to takhle jako zpracovat a tak, no. A není to fakt jako jednoduchý ustát, kolikrát teďka třeba jsem si říkala, že bych si šla i tady na chalupě zacvičit. Nejsem teda úplně ještě OK fyzicky, protože jsem si ještě někdy přetáhla. Ne, to jako nevymyslíte, jako v posteli nějak se výškou jsme si hráli, já jsem si z ničeho nic tak jako lehla a úplně mě brutálně zabolel, jako kdyby sedací sval nebo ten nerv, prostě něco, jak kdyby odkyčleno, prostě nevím, úplně jak kdyby se tam něco převrátilo, no ty vole, to byla bolest. No a teďka, když zkusím dělat squat nebo výpad, tak to úplně cítím, jak mě to bolí, jo, takže bůh ví, co jsem si tam zase já kráva udělala. Jako nechápu, asi nemám cvičit, prostě já mám pocit, že vždycky, když začnu cvičit, že se něco zase posere, jako jo. Předtím to byl furt nějaký ten močák nebo něco, pak ty intolerance, průjmy, vždycky se mi to jako kdyby zhoršilo všechno po tom cvičení.
Teď jsem si zastali s tou trenérkou udělala to, co jsem si udělala. Kdo nevíte, tak se mrkněte do minulého vlogu. Tam o tom mluvím, o mém story s trenérkou. No. Takže teďka to téma tak jako vyplouvá na povrch. Jako všude možně na sítích, to je taky obrovský téma na sítích prostě. Tam je tolik holek, který se retušujou a používají všechny tady ty apky, že jo, a tak. No, já vím, že tady mám převážně ženy 30 plus, dejme tomu, takže my jsme trošku třeba někde jinde, ale určitě ne všechny, že jo. Ale jako věřím tomu, že mladý holky 15, 20, 25 s tím opravdu můžou hodně bojovat a hodně jim to snižuje sebevědomí, třeba jak se srovnávají s těma kráskama na Instagramu. Už šli do lesa, já jsem řekla, že nejdu. Udělám si miniaturu ještě na YouTube, prostě na vlog. No a ten vlog, co vlastně jsem o něm teď mluvila, ten se už vyšel. No, takže jenom jsem to dořekla, že paradox je, že jsem začala s tou terapeutkou už probírat, ona jako, co třeba teď aktuálně řeším, co budeme řešit a tak, jako na tom sezení. Ona mi říká, já jsem jí řekla tady to, s tím fitness, co se mi stalo, s tou trenérkou a tak, a ona mi říká, no hele, s tím mám velmi dobrý zkušenosti, zaprvé mě utvrdila v tvrzení, nebo v mým, řeklo mi to víc prostě žen, že to je absolutně přístup mimo mísu. Ale důležitý je, že mi řekla svoji zkušenost, že ona byla bikini fitness, že makala na bikini fitness, to znamená fakt jako makala, aby mohla se navodit, že se chtěla dostat do té skupiny těch žen, který prostě na to bikini fitness makají. Jo, a tady tohle všechno, že chuť prostě fitko, že byla prostě v tom, byla s těma lidma a říkala mi, že ty holky tam, i když na Instagramu a všude mají nádherný postavy, super, jako OK, ale že jsou jako nemocný. Že jsou nemocný tou postavou, že jsou strašně egoistický, že sobecký, jo, a takový prostě sebestředný, furt se jenom prohlíží v zrcadle a že to není vůbec zdravý, jako být takový to zdravý, jo. A mezi takový lidi patřit fakt nepotřebujem, že jo. Nebo teda aspoň já. No, takže jako fakt jako zajímavý, že mě se tohle téma vlastně jako teď jako vytvořilo, že jo, tím vším. Ona říkala, ale je to cenná zkušenost pro tebe, což souhlasím, že zrovna ona prostě cvičila na bikini fitness, prostě jeho fitnesska, byla s těma lidma, říkala, že i ti chlapi, ti fitnessáci jsou většinou fakt jako taky, jo, egoističtí, namyšlení, hloupí třeba, jo, jednodušší a tak, jako, takže ono to sice vypadá všechno jako, že krásný, ale není všechno zlato, co se třpití. Ani já jsem tyhle ambice neměla vůbec, jako jo, ale je to zajímavý, jak nás tady ty věci všechny můžou jako ovlivňovat a stahovat a brát nám vlastně i to sebevědomí, no. Takže zajímavý. No a co je prostě důležitý, je vždycky i se srovnávat, co se týče třeba postavy, fitka, progresu, cvičení a tak, s někým, kdo má stejnou postavu, jak vy, kdo je na tom stejně, nesrovnávat se s někým úplně postavově třeba jiným, jo, kdo má úplně jiný proporce, protože nemůžete nikdy mít jako stejný proporce, třeba jo, dopracovat se do stejného stádia. Já jsem hruška postava, že jo, a nemůžu se srovnávat třeba jako s jabkem, protože ona vždycky bude mít hubený nohy, vždycky bude mít malej zadek a já prostě hruška mám velký zadek, že jo, a tak, takže to je fakt jako důležitý. Takže tak, už ukončím tohle téma, už to tady kecám dlouho a půjdu si udělat něco na véču a ještě teda udělat to, ten thumbnail, neboli náhledovku na YouTube, než přijdou. Oni si pak taky dají holky večeři a už se tady asi budem pomaličku balit, jako co se týče venku. A já vám to takhle ukážu, vlastně takhle máme ten, jak se tomu říká, oni tomu říkají přístřešek, jo, takže jakoby taková pergola, ale zastavená, kamená, mají tam i grill, je tady milion hmyzu, protože tady jsme v přírodě, že jo, tady všude kolem, prostě vidíte, louky, lesy, lány, je to tady prostě úplně vždycky takový balzám na duši, člověk vypadne z města, no, takže tak, já jdu něco tvořit, robit a zase se přihlásím. Jsem v kuchyni, jdu si dělat večeři, tak vás vezmu k tomu, mě tak jako napadlo, když už jsme u toho hubnutí, u té stravy a tady těch věcí, ale jako, nevím, baví vás tady ty věci, jako třeba i vaření a tak? Já jsem si říkala, co si dám, mamka tady má nějaký starý chleba, jo, takže to si opeču v topinkovači, ale jinak teda vám to ukážu, že budu si dělat salát, mám tady rajčátka, mám to ráda, já mám ráda tady ten římský salát, ne římský, jak se mu říká,
čínský zelí prostě. Okurek, okureček, okureček. Takže to si tak jako dám takový salátek a dám si asi vajíčka. Já teda mám tady ty křepelčí. Křepelčí vajíčka jsou velmi zdraví, teda říká se to o nich. Ale já si netroufnu ještě úplně klasický jako vajíčko. Takže zatím jedu teda v křepelčích kvůli těm mým intolerancím, kvůli mé intoleranci. Takže si dám třeba, já nevím, 4-6 vajec podle hladu a chuti. K tomu si dám tu topinku a bude večeře a za chvilku jsou tady určitě a budu muset vymyslet něco pro Eldu a vidím, co si dá mamka. Nemůžu zprovoznit sporák, nejde plyn, nevím. Takže asi teda dneska nebudou vajíčka, ale dám si kotyč s pažitkou, půjdu zkusit najít pažitku. A nebo druhá varianta je obložená, prostě sýr, šunka, takové jako něco takového. Takže jdu to zjistit. Na rohlíku ráda kupuju tuhletu šunku. Je to šunka, ukážu, farmářská šunka od Kosti, je to teda šunka vepřová, kýta 98% masa, bílkoviny na 100 gramů je 19,7 gramů, takže si myslím, že je to dobrý. Jako sýr já používám jedině madetu, protože mrkejte, laktóza přirozeně, jo, přirozeně bez laktózy. Takže pokud řešíte bezlaktózovou dietu, tak madeta, různý sýry prostě jsou bez laktózy. Namazala jsem si tam, to není úplně jako OK, ale prostě mi to na topinka chutná, tak si kupuju jednou za čas tohleto. Jsou horší věci, jako schválně ukažte. Bílkoviny na 100 gramů, 11 gramů, to není úplně blbý. Salát a dvě takhle topinky. Už se na to těším, takže jdu baštit. Dobrý ránko, tady tak mám prostor. Právě jsem si dělala ranní skincare, takže jsem masná jak psí kulky. A chystáme se do Rýmařova tady, do městečka. Potřebuju tam na poštu, protože musím poslat čtyři balíčky, které jsem si nachystala vlastně před odjezdem, než jsem jela. A pak uvidíme, co ještě. Pak tam je kousek od Rýmařova, takzvaně Pradědova galerie, takže tam se chceme mrknout, aby jsme zjistili, co tam je. Jsou tam samozřejmě vyřezávaný nějaký jako sochy, takže jako výlet, že jo, chtěli jsme jet do hotelu Slunečná, prostě teď nevím, normálně nějaký hotel, kde se má i jako dát koupat, sluneční terasa, ale přes týden tam mají až o 4, což je dost potom už pozdě, takže to nic, to padá o 4 do 9. Ještě nás čeká potom Machu Picchu, tam chce pořád Eliška každoročně, takže zase tam budete být určitě pár záběrů z přírody, jak to tam aktuálně kvete. Myslím si, že to tam je fakt hezký, i když jste to už třeba viděli dvakrát, myslím, no ale tak nevadí. Ale budou i nějaký nový místa, kam se podíváme, no. Co se týče skincare, SPF 50 liren stále jede. Samozřejmě sebou musím mít Sinuel, Lash and Brow Serum, Bára, slevový kód, 10% sleva na sinuel.cz, když byste chtěli doprava zdarma. A pak, co tady mám jinýho? Larenz mám v základu, jako je čištění, čistící gel, ten mám ve sprše. Mlíčko na dočištění očí, to mám furt stejný peptidák. Ale teď jsem otevřela, teď nevím, to serum už jste, myslím, si viděli. Ale tohle používám, to nevím taky, to jsem vám asi nevím, jestli ukazovala. Defense Tolerance na kuperózní pleť, takže testuju velmi lehoučký krémík, příjemný, hned se vstřebává a má teda intenzivně pomáhat proti začervenání pleti. Ale celkově bioniké věci, co jsem jako vyzkoušela, tak jsou fakt moc fajn. Takže můžete případně mrknout. Potřebovala jsem, že jo, sérum, takže hydratační sérum na den. Chtěla jsem si vzít to s tím C-čkem od Sephory, nemám ho ještě vypotřebovaný, ale bohužel nějak přestal fungovat u závěr, takže by se mi vylilo.
tak jsem si vzala aspoň hydratační, noční serumky Lori, jak jste už viděli, peptidové, antivráskové. A co jsem si k tomu otevřela, tak je vlastně noční krém Lori. Dostala jsem celou sérii, vlastně denní noční krém a sérum. Bázam Narty, skvělej, noční krém, skvělej, krásně voní jak nějaký parfém, samozřejmě velmi jemňučce. A tohle to je noční krém zase, jo, s peptidama, kyselinou hyaluronovou, bambucké máslo. Takže fakt krásně vyživí pleť, noční krém skvělej a ten denní krém je takový lehoučkej zase, ale ten chci dopotřebovat vlastně, co mám otevřený, proto mám jenom noční. No, takže toť teď aktuálně tady, co jsem si vzala sebou. A ještě od Liren jsem si vzala tady tento tělovej krém, protože jsem sušinka a loupu se, takže potřebuji se vždycky večer namazat. No, a co ještě je u mě novýho, tak je zubní rutina. Otevřela jsem si tady tuhle růžovou pastu, protože po návratu z dovolené mě začaly zdobit krčky. Zajímavý. A musím říct, že jsem vyměnila kartáček za jemnější a tady tu pastu a mám klid. První výlet letošní chaty, chata 23, a bude to teda Rýmařov, klasika, já musím na poštu, Krakonošovo muzeum, Pradědovo, Pradědova galerie, nějaký vyřezávaný věci, jsou i v Guinnessově knize rekordů, ten pan majitel, co to prostě dělá, takže vás tam beru sebou. První chvilky byly takový divný, člověk byl taky v rozpacích z toho, taková jako vetešárna, vetešnictví, ale má tady těch sok teda milion a fakt lovou dolů, no, kolik toho teda vyřezal. Všude kolem jsou sochy, člověk má úplně pocit, že se po mě dívají, je to divný. Největší betlém, akorát je tady špatný světlo, protože jsme chytli tu boušku, no. Ale teda je to krása. Dívejte se, kolik soch tam je. Tolik. Milionů. Prčíme akorát do Machu Picchu, klasika naše prostě každoroční. Uvidím, co tam natočím, jestli tam bude co točit. Pak do drogérky v Rýmařově, v Šumvaldu. No, takový jako mini okruh. Takže uvidím, jestli tam bude o co stát a něco natočím. Dívejte, kolik tady mají čaju. Úplně značky, které já vůbec neznám. Jakože úplně mazec. Dětský čaj. Tady toho mají prostě mraky a mraky. Apotéky známé. Tohle taky známé. Ale miluju tady ty vesnický drogerky a obchody. Tady tu značku mám ráda, těch uklidových prostředků. A tady jich mají fakt hodně těch věcí, tady z těch značek. A jsou tady takový všelijaký značky, který úplně člověk jako nezná. Tady i třeba čistit do myčky. Toto je úžasná značka, italská. Se tady na to dívám, co to je. Body wash. Mhm. Myslím, že jsou to Italové, pokud se nepletu. Ano.
mají úžasný prací gely. Teď jsem tady právě loni koupila, tak doufám, že tady budou. Tady je třeba ještě na koupelnu úklid, jo, hypoalergenní. To taky vypadá dobře. Odmašťovač a tak. Na vrcholku. Jsou tady dva rybníčky a prostě tady ty klasické altánky, kde máte krásný výhled na krajinu. Dívejte se. Tam je vlastně dlouhá loučka vzadu. Tak, klasický výhled, klasický altánek tady na Machu Picchu. Jsou tady tři altánky, několik jezírek, spoustu okvětiny a stromů a všeho možného. Ale je to tady přímo na tom kopci, tak je tady výheň, takže lepší je buď ráno, anebo pak až jakoby asi později. Ale ráno to bude určitě lepší. Za prvé nebudou tady lidi a za druhý, protože lidi tady nejsou teda žádní. A nebude takový vedro. No, i když dneska je fajn, není jako nějaký úplně jakože šílený vedro naštěstí. Takže úplně v pohodě. Už jsme doma, vařím večeři. Jsem si vzpomněla, že bych vás třeba mohla jako zapnout. Vypadám asi po celém dní trošilinku tak nějak jako upoceně, ale to mi doufám odpustíte. Dělám vlastně brambory, vařím brambory, já si dělám vaječnou omeletu a máme tam ještě zbytek lososa, takže Eliška bude mít lososa, co nesní, tak případně dojím. A já si dělám křepelčí vajíčka, právě taky si dám k tomu brambor, samozřejmě nějaká zelenina, okurek, rajče, no a babička bude dojídat asi zbytky. Má tam nějakou, říkala, že si dá tu nějakou pomazánku. No. Takže další výjezdový den z auta a tentokrát jdeme na Rešovské vodopády. Přiblížíme se na Rešovské vodopády, tady do Rešova, což je nějaký 3 kilometry odsud. A potom půjdeme pěšky, že jo, po červené trase, stezce turistické a dojdeme na Rešovské vodopády. Tam od toho rozcestníku je to 1,5 kilometru, což je v pohodě, že jo. Jeden, babička už čeká dole, otvírá bránu a zase tady budete mít nějaký záběry pěkný z přírody. Jsme teď tady, v Rešově vlastně, a půjdeme takhle po červené nahoru a tady jsme na chalupě a právě se dá jít takhle dolů po červené lesem, ale je to prostě náročnější, pak jsou tady různý ty kameny, lávky, takže záleží, jakou trasu kdo preferuje. No a třetí možnost je právě tady z té Rudy, takhle by to teda mělo být po žluté, když tady to vypadá jako oranžová, ale v mapách je žlutá a takhle vlastně se jde tady kousek po polňačce a pak tady takhle taky lesem, no, takže můžete si zvolit, jakou chcete trasu. Pěkný kopeček, to všecko půjdeme potom zpátky. Už se na to fakt těším, ale aspoň bude konečně nějaká makačka. Aspoň něco dělá sport člověk. Mákneme si na zadek, na lítka, super. Cesta je čím dál horší. A nahoru to bude Žužo. Tak, zasadili jsme si tady doubek a za rok ho zkontrolujeme, jestli se uchytil. Co je, Lí? Ale šel jste vodopády 0,5 kilometru. Takže tady s tou, tam jde se požluté a přišli bychom z Rudy. I tam je Rešov 0,5 kilometru, čím tak počervené, takže tam se to nějak spojuje. Jo, tam se to spojuje. Aha. A když bychom šli z té Rudy, tak přijdeme tady odsud, tam je kousíček ten mlýn, už je krásná taková cesta, no. Je tam takový krpál dolů, jak jste viděli. Než se sejde prostě do toho údolíčka a tady už je to fajn. Tady už je to pohodička, no. Myslím si, že z té Rudy ta cesta bude asi delší, ale nebude asi tak jakoby prudký ten kopec, si myslím. Že ten konec asi jo, ale nevím. Musíme tam někdy příště jít zkusit přes tu Rudu.
zbyde dětka o rok starší za rok, tak to můžeme zkusit. Takže taková první zastávka, vám tady ukážu. Šli se tam holky pokochat k vodě. A už to tady vlastně, už tady zurčí voda. A už je to tady takový a pěknější, no, než jenom ta cesta jdou. Takhle první zastávka. Tady takhle je to vyšlapaný, no. Ale popadaný jsou tady stromy. Jsou tady takhle uřezaný, můžete vidět, jinak se tady všechno nechává, jak to spadne, to přírodní rezervace. Jestli to říkám dobře, doufám, že jo. No a tam jdeme dál na rešáky. Takže jsme nahoře, úplně durch, brutální výšlap nahoru, super kardio a už jsme u auta a už vyrazíme domů na sprchu asi a něco dobrýho si dát. Ahoj! Ahoj! Dneska jedeme zase v autě, další výlet Velké Losiny. Ne, zámek. My jedeme do zámku. No však zámek Velké Losiny, potom do Rýmařova, do Lidlu a tak ještě něco možná nakoupit. A prostě tak nějak pobrouzdat, protože jak můžete vidět, jak pobrouzdat? U nás tady prší. Půjdeme plavat? Ne, pobrouzdat se říká jako pochodit. Pobrouzdat, to jsem nechtěla plavat, ne. Není zima, jako je takhle příjemně, ale jako počasí se trošku pokazilo. No ale odpoledne už pršet nemá, ne, rádio nezapínej. Takže vezmu vás do Velkých Losin, alespoň takhle zvenku, protože určitě uvnitř se natáčet nebude dát, si myslím. Jako vždycky to bývá, a tak aspoň tak třeba po venku. Já jsem tam nikdy nebyla, takže se na to neskutečně těším. Jsou tam dva ukázkové nebo prohlídkové okruhy, co jsem se dívala. A líbil se mi víc ten, řekněme, novější, který má krásné vybavení, koupelny a tak. A já miluji historii. Kdo mě sledujete, tak už víte, historický romány a Anglie a Tudorovci a tak. A na teď botičku. Botičku, to nikoho nebude bavit. Tady máme botičku, no, tak, pojďte. Takže my jedeme, babička nás čeká dole u brány. Botička. A uvidíme se za chvíli. Prohlídce zámku. Zvolili jsme druhou část, nebo druhou prohlídkovou trasu. A teďka jdeme ještě do
muzea papíren. Ježíš Maria. No, do ručních papíren prostě, ve Velkých Hlasinách, muzeum výroba ručního papíru. A dá se právě od zámku jít pěšky, tady cyklostezku, což je super, je to jenom asi kilometr a půl, takže parádička, nemusíte řešit přijíždění autem a tak. Tam se taky dá jít na prohlídku, anebo prostě si tam dáte jenom třeba pivo nebo něco dobrýho, koupíte si nějaký suvenýr a jde se zpátky. A teďka tady jsme vlastně po cestě, okolo toho je nějaký park zdraví, nebo tak nějak se to jmenuje. A jsou tady různý takový atrakce, nejen pro děti. A zrovna Eliška teďka tady je ve Stone Balance koutku, kde se jako může zkoušet, jak vybalancovat kamínky. A věděli jste o tom, já vám to ukážu, věděli jste o tom, že v přírodě, když vidíte tady ty postavený různý v korytářech nebo třeba i na špičkách, na horách, na špičkách, na někde, na vrcholcích hor, prostě jo, na turistických trasách, když jsou takhle postavený ty kameny, tak to není dobrý, protože ty kameny často turisti berou tam, kde nemají a ničí tak vlastně živočichům jejich obydlí, jejich domovy a je to prostě blbý pro životní prostředí, takže to nedělejme. Taková zajímavá informace. A tady tohle vytvořili průkopníci, tady vlastně ve Velkých Hlasinách, průkopníci Stone Balancingu, nebo tak nějak se to jmenuje, a aby se to tady lidi mohli zkoušet. Doufám, že jste si vlog užili, že se vám líbily výlety a příště se těšte, protože mě právě čeká, nebo nás čeká přestavba a výstavba nebo předělávka YouTube studia. Takže konečně asi to vypadá, že sen se stává realitou a budu mít YouTube studio, abych tady ten svůj krám a bordel přesunula někam na nějaký prostě jednotný místo, kde všechno bude, protože tady se v tom už fakt ztrácím a je to prostě na hlavu někdy. Takže těšte se na další vlogy i s tímto tématem a samozřejmě zase třeba budou nějaký výlety, uvidíme. Moc vám děkujeme za pozornost s Eliškou, s babičkou a budeme rádi za like, odběr kanálu a samozřejmě se těším na vaše komentáře, jestli jste navštívili ty místa, kde jsme byli, ať už to byly Rešovský vodopády, Pradědova galerie, nebo třeba Rýmařov a tamto Rýmařovsko vůbec tak nějak okolo, zámek samozřejmě, takže klidně napište, jak vy jste byli spokojeni na výletech, nebo kam by jsme třeba tam, až tam pojedeme zase, mohli vyrazit nějaký tipy na další místa. Budeme moc rádi, mějte se krásně a příště, pa pa!